Hasta Ja, hur så är det. Ja, tak mezi ně vběhnu, ne? Silvi, jak dlouho ještě? My už točíme. No, mám to vypravit ještě? Jo, dobře. Už to vypravit, že? Ne? A vzal mi to potom. Tak jak ho vědí, že hraje, když má foťák. Mě zabil za vědě, ale jsem mě nevšimla. Máte životy? Co to? Sány. Je vás tam dost? Kdo je tam bylo? Já nevím. Tam jsou holky. Kam to mám? A brání to nebo to nebrání? Asi jo. Ne. Ne? Oni trhají i gumičky. Jo. A to bolí. Zabr! Mě jsem jedla. Kličkuj! Hej, Tome! Ježiši, Honza je u vlajky. Aha, se neožiješ? To chcem. Hej, počkáme, až přijdu do útoku a pak tam vidíte, jak dva vysu. A to generál neubraní. Hej, půjde, berete, jo? Sašo? Matču, kde jsou gumičky? Počkej, ne, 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 jo? Počkej. A život. Baro, běžíme oba dva, jo? Ne. On si toho pojď. Jestli ho můžu jívat. No, to je ta vlajka. Konec. Sari. Za trum. Za trum. Za trum. Thank you.
Konec?